Choki mioki donky, lidi, to vás dělá, že? Choki mioki donky. Takže lidi. Panáčka. Už jsem složil ten track. Takže je to teda hodně v pohodě. Je to teda hodně v pohodě ten track. Je to z mého alba teda MC Chrome Angel Attributes a je to teda poslední zatím track a asi už určitě poslední úplně. A to už asi bude úplně poslední track teda. Nejspíš teda jo, už to bude asi úplně poslední track, takže je to teda poslední track z mého alba MC Chrome Angel Attributes. A ono jde teda o to, že to je už tak jako to je album jako úplně, no, tak jsem rád, že se mi to teda povedlo a je to teda moc fajn. Je to teda moc fajn za album, takže je to skvělý, teda je to fakt parádní. A jsem teda rád, že se mi to povedlo už dovést do nějakého toho zdárného konce. A je to teda fajn, je to teda fakt fajn. A mám se roz. No, u nás jako jde o to, že jsem s tím spokojený, že jsem rád, že se mi tak hezky povedlo to album tak zakončit. A to další album, které teda budu skládat, tak to se bude jmenovat nejspíše Sion Abstract Loading postového mága. Sion Abstract Loading postového mága a takhle tak nějak jako první skladba by byla asi spáč, pak další skladba by byla uklízení, třeba další skladba pak starání se o sebe. A to je dáno. Takže se na to teda moc těším. Moc se na to teda těším a je to teda fakt parádní. A mám starost, že můžu začít dělat zase na nějakým dalším albu. A to další album začnu skládat už brzo. Mezi tím asi teda namaluju nějaký ten obrázek do toho bloku. Nějakýho. Nějaký do toho. No, já mám blok namalování obrázku. No. A fixuju úplně. A to namaluju nějaký obrázek asi už teda. Půjdu asi do postele a začnu tak nějak malovat, protože já jako v posteli, já to dělám jako hodně tak, že jsem tady dřív býval jako u mě na sedačce a to jako na ní zase chci být, takže na ní budu. Ale tady na sedačce jsem vždycky poslouchal hudbu a tak a jsem si vždycky chodil zakouřit, nebo teď jsem chodil zakouřit, ale vždycky jsem koukal tady třeba na videa z hudbu a tak tady u sebe na sedačce a tady to jde o to, že ty srdce už moc nevydržím a spíš jsem si vždycky do postele a tam jsem koukal na YouTube, takže to je takový menší detail právě, ale tak je to jako fajn, že se třeba tady zase budu moct urobit bez problému tady na gauči, jako na srdce, protože já ty srdce chci být, no a tak jako, vlastně jako v posteli to dělám hodně to, že třeba jako vymýšlím nějaký ty abstrakce a ty vzorce a tak, no, že vymýšlím třeba tracky a jak s tím mý tvorbě najednou pokračovat. Takže to dělám tak hodně, no, teda s tím tak a já si teda myslím, že je to fajn, no. Aspoň to zatím prostě nemám tak. Jako někdo, kdo třeba místo ležení v posteli medituje na nějaký rohožce, no, tak prostě zatím nemám. Ale jestli bych to někdy něco takového udělal, teda, tak je to možné. Jak jsem říkal právě, že mě zajímají nějaký ty entity a tak, tak bych třeba k těm skladbám dával nějaký takový jako ty bubury a nějaký tady, a všechny jako takový jako nějaký tekutý chrámový démon nebo co to je prostě a něco jako ústavního taky a tak no, vydával k těm skladbám, ale no, to zase povede úplně samo, že to zase
poletí, protože to budu potřebovat. Takže fakt je, že tak nějak a budu asi různé obrázky ještě nějaký, třeba i nějaký ode mě. Přímo ode mě od Redgen. Takže to je taky možný. A tak nějak, co se týče toho alba, tak já jsem už vymýšlel, jak to budu dělat. To bude jako IDM, to album Sion Abstract Loading postavil Maga. Ale tak, tady to jde o to, že já jsem vymýšlel, že to bude Audacity už, jsem si představil, jak by to tak nějak bylo. Že já jsem chtěl vytvořit nějaké ty jako základní ty paterny jako s beatem, nějakým tím IDM nebo nějakýma všelijakýma samplama zabalýma. A že by to teda bylo jako udělaný tak, že oni takhle ty beaty, ty bych pak jako nějak remixoval, upravoval, nějak všelijak nastavoval. A zase bych tam něco tak nějak pojídal tak. Ale tak jako mi se třeba líbí, když je jako rap nebo nějaký emceeing jako takhle s tím nějakým IDM beatem. Třeba s nějakým tím IDM beatem, že to není vyslovně třeba jako hip-hop, ale že to je jako fakt prostě s nějakým tím klapavým skvělým zvukem jako trkujícím, který různě vystavuje, jako představuje a vykrášluje ten zážitek z toho poslechu a z toho hlavního, co je tam jako ten MCing a ten rap třeba. Ale tak, já si představuju ty zvuky, že by to byly nějaké jako ty drobné pecičky, které by byly výrazný, s nějakýma plechovýma třeba i zvukama a nějakýma jako těma samplama. A tak nějak mi jde o to, že bych tam třeba dával Amma Breaky. To je jako taky možný. A těším se na to, no, těším se na to teda. Na album Sion Abstract Loading Postel Maga. Takže se na to těším moc. A jestli tam bude třeba nějaké obrázky z Kutulu, taky to možná na sítí Bublové, to ústavní třeba. Ale tak já to mal budám zase svůj ráz, jo. Takže jako jestli bude nějak jako temný teda, tak to vám nějak vysvoje nezaručuju. Já mám ten svůj ráz takový jako, že já teda o ten ráz asi jako usiluju takový, že mě jde o to jako ty skateový loga, ten dojem jako ty značky nějaký a toho loga a ty výraznosti jako takové záležitosti jako, že mám třeba mobil a že ten kanál YouTube si pustím takhle ten svůj a že si tím dávám prostě všechno a že je to pro mě všechno, že mě to baví. A vy tam můžete lidi třeba psát komentáře a dávat lajky. Kdo ještě z vás nemá tady u mě odběr, tak mi ho můžete dát lidi. A tak jako co se týče toho, jak jsem to měl teďkom právě, že jsem začal natáčet tady tohleto video, tak já jsem měl okolo sebe jako černou mlhu i s černýma postavama a do toho jako měl jako proud hlasu a oni ty hlasy tebe zajímají. Zajímavý a jako příjemný, nebo takový jako, že mě pozbuzovali a že chtěli, abych jako něco jako řešil, ale fakt je, že zajímavé bylo to, že já jsem třeba ležel v posteli a něco jsem jako vymýšlel a teď jako, jak jsem to vymýšlel, tak jsem se něco zaměřil a oni ty hlasy si právě rozjeli, takže to bylo taky to trošku těžký, protože mě bylo vedro, já jsem byl úplně svrčený prostě jako z těch zážitků a tak a ono jako to prostě jsem už vychladl, už jsem se teda schladil, takže je to teda fakt fajn, už je to v pohodě, už je to fajn, no. A tak je to zajímavé, no, s tím horkem právě, že na mě občas spadnu takový návaly toho vedra, to je jako zajímavý. A je to zajímavý, ale dávám si to. No a tak když se vychladím, tak jsem taky tak nějak jako radši. Je to fajn, no. Prostě celý jako zatím takhle s tím nějakým tím
kanálem YouTube a s Facebookem. On jako ten můj kanál na YouTube, to mám tak, že já mám tam ten obrázek a ten se mi hrozně líbí. A taky můj avatar. A přesně tady ten samý motiv mám u sebe na Facebooku. A na Facebooku mám hodně poznámek k tvorbě, no, protože já jsem všechno hodně jako řešil tím Facebookem. A však, no, a na YouTube jsem si dával to hlavní, no, takže já mám takový jako dvě stránky, kde mě můžete mě radit najít. A to je právě Facebook a YouTube. A na Facebooku to mi jde prostě o to samý, že jo, jako využívat těch možností, ty technologie, internetu a toho dostávání těch potřebných informací tam, kam patří, takže když můžu svojí tvorbou na YouTube oslovit nějaké lidi a oni o ní mají zájem a zabije se mojí tvorbou, tak pro mě je to odměna a mě to baví, ne? Protože tak můžu těm lidem ukázat, co umím a jim se to líbí a baví je to se tím zabývat a je to prostě fajn. Takže to je na tom skvělý, no, na YouTube a na Facebooku. No, a když jako takhle třeba nějak si říkám, co bych ještě nějak tady řekl, tak no, jak to bych se ještě řekl, no, ještě tady to může být víc, no, tak jako řečeno, to asi jako, no. No. Tak já se o to obuju a budu tvořit, no. Jako, tak jsem to měl tak, takže jsem měl Facebook, že jsem ho používal hodně k tomu psaní těch poznámek a tak. Ale ono asi jako, to není zároveň špatný to s tím YouTube, protože k tomu jsem jako přešel, že jsem se začal zaměřovat více na to YouTube. A líbí se mi právě to, že ty obrázky, které namaluju, že třeba když něco vytvořím, namaluju a tak, takže si to nemusím dávat jenom na ten Facebook, na tom Facebooku si to nechám, svůj kanál na Facebooku si chci nechat a ten si chci tam nechat a chci mít zachovat. Ale tak jako, když si můžu nějaký obrázek vytvořit, nějaké dílo, něco jíst třeba, nebo něco jako k něčemu nějak poukazovat, nebo něco nějak jako vykrášlovat a představovat, nebo jako něčím se zabývat, tak to se mi u toho víc líbí to YouTube, no, protože můžu natočit nějaký zábavný video, který lidi baví a který mají rádi. A líbí se mi, že třeba když jim třeba i bájí v čokoládě, nebo třeba nějaký třešňový kefirový mlíko, nebo nějaký malinkový kefirový mlíko, nebo třeba když jim čínskou pojívku nebo povídám o čínský pojívce, tak nazvám třeba jenom vlog, že něco nějak přímo nejím, tak mi se líbí, že třeba můžu natočit video, jak maluju taky obrázek, že ten obrázek namaluju a pak natočím, takže proto se mi to líbí, že tak můžu tu svou tvorbu prezentovat a líbí se mi to hrozně moc a mám proto YouTube rád, no. A já jsem lidi rád, že vy máte rádi má videa. Takže se pojďte mojí tvorbou zabývat. Já budu určitě rád, když se budete mojí tvorbou zabývat a když se jí budete věnovat. To bude teda fajn. A to dávajte lidi komentáře, lajky, odběry. Prostě pořád úplně nejvíc jeďte funkce. Jedem superherem. Já se snažím někoho vyřešit prostě ty hlasy zároveň jako to s tím se i povídám. Ale tak můj ty hlasy nebo to bylo, ty mě prostě naprogramovali, no, tak nějak já tady to říkám, ale oni to byly ty hlasy, který, tím jsem to dovolil. A byl jsem fakt ty nejlepší, nejpikantnější a nejzářivnější části úplně stejky, prostě nejvyššího stupně. A mě pořád takhle jako připadám, jsem tam jako, že tam moje tvorba takhle, jak to natáčím třeba takhle v obýváku, že tady mám jako tmu, nebo přijít mi teď jako, ale že mi to přijde jako, že ta moje tvorba je celá taková nějaká jako strašně temná. A jak jsem třeba skladal přitom to album Hardtech na baremní let, tak to bylo zase album s těma pomalýma beatama.
A tam zase jako jsem dělal ty obrázky věci malování a tam jako barvičky nechyběly a světla nějaký pořádný. Tak to jsem měl takovou svoji highlight éno, highlights, ano. Takže highlights, co jsou jako ty světelný tóny, nebo hodně prozářený, že to je jo, sluneční. To je taky takový současný trend, no, tak trošku. Ale tak když bude pro někoho tady takhle trend moje tvorba, tak já se na ní za to nebudu teda zlobit. A chtěl bych teda, aby moje tvorba byla víc než trend, aby byl světoznámý. Abych letěl úplně nejvíc světem letem. Tak to chci, no. Lidi, takže když budu třeba kupovat zase nějaký equip, třeba nějaký oblečení, anebo nějaký výrobky budu tvořit, tak vám to ukážu tady u sebe na YouTube, na kanálu YouTube. A můj kanál YouTube je prostě úplně největší bomba do smradu kanálu. Do všedního života, který někdo třeba může mít, no. To vám nedoporučuji lidi, a kdybyste někdy něco takového měli, kdybyste třeba cítili jenom kanál, tak myslíte na mě na Rajděrm. A už to můžete šoupat moje videa prostě. A pouštět si mě na den. Tak bude fakt, že já takhle jako dělám hodně to, že třeba když cítím nějakou vůni nebo i to kanál, takže udělám to, že jako tam šoupnu fakt jako nějakou tu tabletu, ty své představy i toho kanálu, nebo když jdu třeba vidím kanál, tak myslím na svůj kanál YouTube, ale a je to zajímavé. Já si tak nějak říkám někdy, že to možná trošku přeháním, ale ono jako co se týče toho, že třeba někdy jdu a představuju si věci na třetím oku z těch her, co jsem hrál. Tak když jsem se zabýval hrama jenom, tak jsem si prostě hrál, blbnul takhle s programkem zábavným, že jsem hrál hru. Tak ono jde o to, že to třeba není jako tak jako špatný myslet na nějakou takhle věci hry a tak, no, a tak oni třeba ty báby nebo děti na streetu, ty prostě ty lidi, nebo na tom chodí zedníci se, nebo to nějaký ty pracanti a děti, nebo třeba malý, no, tak takhle ty lidi, oni na tom streetu prostě to tak jako zas, tak nějak jako neznají, že jo, nějak jako úplně přesně to na to myslím, no, protože já na to myslím a to je takový těžký, no, a přitom třeba jako když si řeknu jako v hlavě stromeček do auta a začnu to jezdit auta, že se tím začnu zabývat, tak nebo že mi tak přijde, no, tak se tím zabývají, tak se tím zabývají, no, zase. No, tak prostě potom jdu takový sérky pak, no, na stage se třeba, omyl. Jo, takže když jsem byl u Tivány Fontány, tak tam jsem koukal na to, že a tam prostě šplouchala ta voda, oni tam byli nějaký lidi. A teď jako tam někdo neuklízel, ale jako to byla prostě řacha nějaká, že tam něco spadlo, nebo tam jeden do něčeho bouchnul. Oni tam většinou ty prodavačky třeba, jak jsou tomu krámu, tam bude právě místo toho Albertu ta norma. A oni tam ty cedule přemístějí třeba, že tím bouchnou. A tak já jsem tam seděl opodál, tak to bylo něco podobného, no, tak jsem ozval prostě nějaká rána, a ta čočka, jak pak viděl nějakou čočku, jak ji vidím teď právě, no. Takže teď to je tu čočku, jsem tam řešil, no, jsem se jítil na auta pep, aby dělali prostě jako by chrčem, aby dělali ten krystal, nějaký drcej, tak se zajímají, no, sučkové. Je to zajímavé, ne? A jak můžu použít svůj tabletu YouTube na tu čočku? Kotnu čočku a říkám tak jako čenému takovému jako bodu nebo co to je, a on má oko nějakou důl, že to přichází do druhy. No prostě takový jako potom mi plaví oko ze světa, že nějaký. A já tomu říkám čočka teď v poslední době zas. To mám jinak zase osázený. Ale tak, že to kolotnu třeba takhle tou tabletou, tak mi to baví, no. Až to kolotnu, že no, že to nějak jako osadím třeba takhle jako tu vizualizaci, že a
že to kotnu tak, že se rozáří, tak taky je to možnost. A samozřejmě právě to už třeba pro mě. Když mu připravu, jak bych viděl ten výsek toho svého oka jako. Já jsem viděl tu čočku na své oko a kotoval jsem to nějakou abominací. Ono to dopadlo tak, že ta čočka tam zíkon už není, ale já mám na oku vypadá jako nějaký jako částečky, no, částečky nebo nudle, spíš nějaké nebo větvičky, jako nějaké kořínky, no, tak asi mi to hodně připomíná nějaký jako ten metalový nápis, je to jako nějaký ten jakýsi metalový nápis, jak mají se má nějaké ty death metalové kapely, nebo nějaký ty black metalové, nebo satanistický kapely, gore metalový, nějaký ten thrash metalový, nebo no, jsou to jako ty nápisy, že to ten nápis a třeba je to udělaný z těch jako nitek, který jsou taky jakýsi kořinky, ale když si právě vzpomínám, teď mě napadlo, že když jsem tak představil Godzilla mezi kopcema a myslel jsem tady na ten nápis, tak ona ta Godzilla, jak tím byla kolotnutá, tak to jako přišla. A já jsem viděl jako takovou jako díru v tom prostě, jsem jako tam údolí nebo v tom pohledu. A to bylo zajímavé, no, to bylo zajímavé zkreslení, to byl nějaký těžký klín. Ale tak, no, když oni takhle dělají ty nápisy, nějaký a i to třeba udělaný, takže ten nápis, jakože to má jako ten styl, ty linky a je z toho udělané nějaké prostě červí hnízdo, že to jsou vyslovuje jenom nějaké jako ty kořínky přes sebe, zlatý třeba a že u toho nějaký noiskorový track, tak takovýhle styl jsem právě líbil. A tak ono tohle to vyznává třeba víc lidí, jo, protože oni prostě k tomu tíhnou prostě tak, že oni to taky tak jako chtějí oni samotný. Takhle jako o sobě dá takhle vědět a něco takového vytvořit. A tak nejsem jediný, koho to tak baví. Jo. Jako fakt je, když někdo použije třeba takový metalový nápis jako Vivopu a MCingu a Repu, tak je to fajn, jo. Je to příjemný zpestření každého života, ne? To je jako určitě. Je to jako hodně fajn. Já teda nějak jako naproti nejezdím. A co se týče nějakého takového jako skateování, tak pro mě prostě takovou jako hlavní roli vymýšlení všech možných myšlenek a nápadů a pro YouTube a pro Facebook nebo pro moji tvorbu, tak si vymýšlím třeba buď to doma, nebo když jdu ven, tak u té ovální fontány, nebo když jsem s rodinou nebo s mojí maminkou, tak to je fakt, že to mi taky napadne spousta věcí. A tak teď, jak už to mám lepší, tak místo ty vizualizace nějakých těch vizuálních jako monster a bublu a nějakých těch démonů a prožívání světa a toho světa, jako, že je ten svět, počkej, jak to bude, jako vyplutej, jako od slova pnutí, jako pnout, že je vytyčený prostě, no, nebo že třeba vidím v tom světu jako určitým ospožením mysli, že tam jako ten klín a že ta podlaha tam jako kus chybí v tom dojmu a že není nic jiného než taková záležitost, ne? Tak to se mi taky stalo, no. To se mi taky stalo. A když jsem viděl ten svět rozsapatněný, že jsem viděl ty mžitky, tak to jsem neměl už dlouho, no. To jsem neměl už dlouho. To jsem dlouho neměl. Ale tak... Tak lidi, takže... Lidi... Já Rezden se tady s vámi teďko rozloučím. Takže dávejte lidi komentáře, lajky, odběry. A já Rezden se tady s vámi teda budu muset rozloučit. Hlasy budou už teda v pohodě. Takže... Je to fajn. A tak lidi. Takže lidi, já rád, že se s vámi loučím.
Tak se lidi mějte. Mějte se lidi. Dajte lidi komentář, jaký by. A už jim se s vámi lidi a režim lidi. Tak se mějte. Čus. Dus. Adus.